Když odešel s velkou hráč Antonín Krátký a nastoupil hráč číslo 12 Daniel Vlasák. Thank you.
Po 8 minutě dostává žlutou kartu hráč hosti s číslem 11 Zdeněk Hasenbauer. Učitelj je vaš!
Pane o své momentě dochází v celku strážu a ke střídání od vstupu hráč číslem 5 Martin Frihal a nastupuje hráč číslem 13 Martin. Takže 74. minutě dochází domácí cestu. Se střídání. Dobře, Michale! Thank you.
Kocinsku, hola. Takže utkání skončilo 5-1, když branky za domácí dával v 10. minutě Luděk Soušek, ve 20. minutě Jarda Vališ, ve 32. minutě Tomáš Rinkeš, ve 36. minutě tentýž hráč, v 54. minutě hráč ve Soušenek snižoval na 4-1, a účet uzavřel Jarda Vališ v 80. minutě, když dával pátou branku Strážova. Takže SK Strážov, Sokol Hartmanice 5-1, tímto výsledkem se Strážov dostává znovu na druhé místo v tabulce okresního přeboru, když budou mít 24 bodů a aktivní skóre 33 18. Takže vážení přátelé, děkujeme našim hráčům za vysílení, které odehráli na tomto hřišti. Příští týden jedou do Měčína, tam to bude zřejmě asi tvrdší zápas. A jinak vám jako divákům děkuji za účast na dnešním mistrovském utkání a těším se příště na shledanou.
protože zde bude sehráno poslední mistrovské italské technické přeboru.